svých 15 letech jsem se zamiloval. Ale bohužel moje milovaná je jen nakreslená v obrázkovém seriálu. Má cůpky, je veselá, jmenuje se Alžbětina Prknářová, zvaná Haha Bimbi. Ti, kteří vědí, vědí. Je prostě úžasný. Kdo seš ty? Ve svých 15 letech jsem se zamiloval. Jinak jsem obyčejný student, dobře, žák 9. třídy základní školy. Ani nevím, jak se to naše město jmenuje. A ty se jmenuješ? Já jsem Jeroným. Jeroným. Může mě taková Alžbětina Prknářová chtít. Včera to bylo super. Ty jako fakt. My jsme nachytali 120 kryst, nekecám. 120, to se nám ještě nikdy s klukama nepovedlo. No my jsme šli takhle podél řeky, jo. Oni tam běhají a my jsme jim tam nechali kusy nějakýho masa, jim to nevadí, že to je hnusný s ním. Oni se na to vrhli a teď my máme takové jako lopatky, jo. To vždycky jakhle přijdete, tu krysu vemete po hlavě, bing, a strčíte ji do pytle. No my 120 jich máme. Pepek je strčil tátovi do garáže a zítra se tam na ně půjdeme podívat, kolik jich přežilo, to bude pecka. Já jsem nějaký Ferda, že jo, bydlím tady dole na Žižkově a chodím takhle s klukama dělat po městě takový zajímavé věci. Se jmenuji Čeněk. Narodil jsem se kdysi v lesích na severu. Byly to chladivé lesy. Má matka, která mě tenkrát kojila, mléko jí zmrzlo. Otce však napadlo, že vymění mléko za něco, co nemrzne. Byl to rum. Na něm jsem odkojen a nenechalo to žádné následky. Čeněk. Jsem vietnamská opravářka ledníček. Je to trapné. Naši mi dali čínské jméno, jmenuji se Yang Tzu-Tiang. Všichni se mi proto smějou. Už 90 roků. Já nevím, jak dlouho to ještě budu dělat. Jako řemeslo má zlaté dno, ale mě už to nebaví. Jsem unavená. Strašně se nudím a jsem nešťastný. Bloumám po Žižkově. Občas zavítám i do chladných lesů. V podpaží všech 42 sešitů rychlých šípů. I když bych mohl nosit jenom 3. Těch ostatních Alžbětina nevystupuje. Čekám, že se něco stane, že něco zasvítí, že mě něco upozorní, že teď je to ono, teď se něco stane prostě. Občas si jezdím přivydělávat na Žižkov. Jednou jsem si obul své nevyždímané lyže a vyrazil. A najednou, že si zapálím. Zapálil jsem si cigáru, hořelo velmi silným plamenem. Najednou jsem cítil, jak na mě kdo si šáhá. Na místa, kde mi tenkrát čahal jen můj otec. Jedu s japonským zájezdem do Prahy. Teď tam jedou všichni. Dneska máme v plánu Žižkov. Slyšela jsem o tom od našich kreslířů manga. Všichni by chtěli být
jako ti foglaři, ale to nejde. Foglaři žijou jenom v Čechách. A žijou všichni. Všech 120 krys je furt naživu. Vzal jsem 4, ty nejvíc vypasený, takový ty opravdu ňami. Strčil jsem je do košíku a šel jsem. Šel jsem po Žižkově a neuvidím takového týpka, jak takhle má jemu z huby jde plamen. Tak jsem na něj koukal a volám na něj, hej pane, a on vůbec si mě šel, stál a takhle mu to šlo, no má je horší než drak z pohádky. Tak jsem běžel za ním a takhle jsem mu jako na něj plácnul a on kouřil, nebo pochrlil ten plamen pořád dál, hrozně mě to překvapilo. A tak jsme se dali do řeči. Mám hlad, tak jsme šli do čínské restaurace. Chutnalo to jako doma, jak kdyby dostali právě čerstvou zásilku. Dobré to bylo. A jak on chrlil ten oheň, jo, a mezi těma občas chvilku mluvil, pak zase chrlil, tak já mu ukazuju tu Kristu. Říkám, koukej, tady mám takovýhle macky. A co myslíte, že udělal? A byl takový divný sklep, dá nějaká čínská restaurace, tak jsem ji tam hodil. A ona byla fakt velká, to bylo jak malý prase. Tu prskavku, co jsem viděl, to osvícení, na který jsem pořád čekal, bylo v jedné uličce na Žižkově. Dva chlapci si tam hráli s ohněm, pak měli pytel, krys, ty postupně opíkali na tom ohni, který jeden kryl a házeli ho do takového kanálu. Já jsem říkal, jestli se můžu přidat. A mohl jsem. Našla jsem takový starý komiks. Viděla jsem tam Alžbětinu Prknářovou. Říkala jsem si, že ještě furt nevypadám tak zle. Vypletla jsem si cupky, které nosila ona. A pak jsem se šla projít po Žižkově. Propočítal jsem to, musí to být ona, protože pan Fischer s panem Foglerem to nakreslili v roce 1931.